je to tu bezva moc hezký a prostě bezva. Když nastane jarní čas, tváře kvetou a sníh tém, já jsem tady po třetí, dvakrát jsem to byl jako divák a teď poprvé se povedlo, že jsem tu jako účinkující. Jsem překvapený z lidí, jak jako reagovali, jak poslouchali, prostě mě to bavilo a věřím, že třeba se sem někdy vrátím. Each morning after breakfast I tramp the streets, knocking on the doors of shops, restaurants and bars. Eventually I got a job as a dishwasher at a steakhouse in Murray Hill, same type of menial work I'd been doing right before I left England. I was so intrigued by the concept. I've never heard of such a purposeful gathering of solo performers. It's very unique. Super, super. Já už jenom ten nápad prostě názvu Kůl v plotě, zvlášť když jsem jel do města a mohl jsem se tady vyfotit s plotem. Já mám svoji laťku. Úžasné. To se mi ještě nikdy nestalo a věřím, že ani se ani nikdy nestane. Nápad udělat takovýhle festival mi připadá geniální.